Letos poprvé se rozhodli v Sebuzdíně na Ústecku slavnostně rozsvítit vánoční strom. Adventní oslava se vydařila náramně a aktivní obyvatelé Sebuzdína tak opět dokazují, že atmosférické sváteční zábavy rozhodně nemusí být doménou pouze velkých měst. Je to akce občanského sdružení Za Sebuzín krásnější a musím říct, že nás podpořila starostka městského obvodu Střekova, paní Lazarová, která nám s touhletou akcí i pomohla. Program si myslím, že byl pestrý, hlavně jsme čekali na tu hezkou tmu, ale v podstatě zahájili jsme kvartetem Four Vox, což je dospělé kvarteto, které vystřídali potom děti, naše sebuzínské děti, které zaspívali. Potom si ozdobili sebuzínský strom. Ty ozdoby, musím říct, že ručně vyráběli a myslím si, že se jim moc povedly. No a na závěr v podstatě rozsvěcení slavnostní a ohňostroj, což bylo pro všechny překvapení. Sebuzinští chystají do Vánoc ještě tradiční mikulášskou besídku, která proběhne již tuto neděli, a pak také večerní zpívání u kapličky přímo na Štědrý den.